Dneska budu vařit vynikající cikánský guláš. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme začít vařit. Jako do každého guláše, tak i do cikánského guláše se dává cibule. Tedy nejdřív je ji potřeba oloupat. Potom ji nakrájíme na jemné kostičky. A do guláše dávám 2 středně velké cibule. Výborně, cibuli už máme nakrájenou na malé kostičky a můžeme ji dát pestovat. Tedy na rozpálenou pánev dáme sádlo nebo rostlinný olej, to je úplně jedno, tím nic neskazíte, a cibuli restujeme do světle hnědé barvy. Zatímco se nám cibule restuje, tak nakrájíme maso. Já používám vepřové maso. Tady to je tuším, že kýta, ale klidně můžete použít plec. Tedy nakrájíme maso zhruba tak asi na 1 až 2 cm velké kostičky. Cibulka už je orestovaná, takhle hnědá barva bohatě stačí a můžeme přidat pokrájené maso. Maso restujeme asi tak 2 až 3 minuty, aby se nám hezky zatáhlo. Dneska budu vařit vynikající cikánský guláš. A jdeme ochucovat. Já do guláše dávám žici, sladké červené papriky, pak půl žičky kmínu, potom přidám půl lžičky soli. A asi tak 10 kuliček černého pepře. Tak a to je všechno. Koření už tam máme. Pořádně to promícháme, aby se maso obalilo v paprice. Pořádně to orestujeme. A když začnu mít pocit, že se to začne všechno připalovat, tak to podleju sběračkou vody. Počkám, až se voda vypaří a znova to podleju sběračkou vody. Samozřejmě mezi tím to míchám. Tady to opakuju aspoň 2x až 3x. A zase podleju a počkám, až se voda vypaří. Do cikánského guláše dávám ještě jeden stroužek propasírovaného česneku. Zatímco se nám směs hezky restuje, tak si připravíme zahuštění. Já cikánský guláš zahušťuju rozmixovaným chlebem. Ale můžete použít strouhánku, případně mouku.
zamixovaným chlebem s vodou zahustíme cikánský guláš. Směs promíchám a nechám to porusit zhruba asi tak, já nevím, 40 minut, nikdy jsem to neměřil, prostě dokud maso nezměkne. Pokud se vám zdá, že guláš je málo vody, tak to ještě podlejte. Zatímco se maso dusí, připravíme rajčata. Samozřejmě můžete použít obyčejná rajčata. Já šery rajčátka používám pouze teď, protože jsem obyčejná rajčata v lednici nenašel. Rajčata pokrájíme a až maso změkne, tak je přidáme do guláše. Výborně, uteklo to jako voda a maso nám hezky změklo. Tedy teď je ta správná chvíle přidat pokrájená rajčátka. A pokrájená rajčátka nechám chvíli podusit. A tu krátkou chvilku, kdy se dusí rajčátka, tak využiju k tomu, abych si orestoval cibulku. Cibulku nakrájím na kolečka. A dám ji do rozpáleného oleje, kde ji lehce osmahnu. Jen tak lehce do hněda. Šluz, finito, game over. Zhasínáme světla a vypínáme sporák. Mám hotovo a můžeme jít servírovat. Cikánský guláš můžeme podávat s chlebem, ale mě asi nejvíc chutná s houskovým knedlíkem. Teďka se musím přiznat, že cibulku jsem lehce připálil. Vy ji nedělejte tak hodně do hněda. Já jsem prostě na kameře nastavoval clonu a mezi tím se mi ta cibulka lehce připálila. Takže míň do hněda, bude ta cibulka lepší. A co k pití? Jasně, že pivo. No a to je vše. Takže já se s vámi loučím a někdy jindy zase uvaření ahoj.